But you won't catch this free bird, I'll already be long gone. Like Steve McQueen, all he needs a fast machine, and we're gonna make it alright. Like Steve McQueen, underneath the radar screen. Brzo doufám, že to tady roztančíte, protože bude taneční Ray Masek a my vám k tomu pustíme 2 pecky, na které můžete tančit a podle toho se vybere ten, kdo z vás je nejhezčí a podle toho získá cenu. Takže pařme, ať začíná svátek Ostravské univerzity všech studentů. Takže se předveďte, sakra! I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice. I feel nice. A sugar and spice. So nice, so nice. I got you. When I hold you in my arms, I know that I can't do no wrong. And when I hold you in my arms, my love won't do you no harm. And I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice, I got you. I see it now, I see it now, I see it now, I see it
Takže jak vidíte, teď už je to jasné. My, Vladimír Bár první, z boží vůle král a hlava pomazaná. Jestli mohu, přednesu bych ještě pro dnešek. Mám pro vás připraveno určité sdělení. Takže poslouchejte ještě královský výnos pro dnešní den a podle něho se chovejte. Každý student je pro dnešní den postaven na úroveň poslance parlamentu České republiky a je mu udělena imunita na výroky pronesené do půlnoci tohoto dne. Druhý bod, každá studentka je dnes povinna podřídit se tomu, co jí bude uloženo, i kdyby to musela udělat v leže. A za třetí, každý účastník majálesu je povinen vyžlampat nejméně 10 žejdlíků piva a udržet pevný krok i obsah žaludků vnitř své tělesné schránky. Takže se podle toho chovejte a řiďte.